vás vítám do videa. A dnešní video bude teda o tady té žambotušce. A vidíte, jak mám teda na očích, myslím, že to vypadá i pěkně. Je krásně pigmentovaná, jo, já to tady mám počmáraný, ale když vám ji tady svočnu, jo, je pěkně pigmentovaná. Což se mi líbí hodně je, že tady má ořezávátko. A je teda oboustranná, můžete vidět tady, tu mám taky na očích a to je, tu budu používat jako stíny, takže tak. A ta je tady, vidíte, tady ta, to je taková hnědá. A to budu teda používat na oči, nebo jako na, vidíte, ale myslím, že ta černá tuška je super. Stála 25 korun. Tady u nás v krámě. A musím říct, že je úplně super. A vidíte teda, jak vypadají ty oči. Podle mě vypadá úplně super. Je to taková fakt jako jumbo tuška. Ona je taková ta tlustá, jo, ona je. Jo, ani ta stříbrná hnědá není špatná, ale podle mě je málo pigmentovaná od té černý, jo. Ta černá fakt je hodně pigmentovaná, ale jen to mi nevadí. ale to ořezávátko takže jenom na jedný. Takže když jsem si dát tady to a dát si to ořezávátko sem, tak to vůbec nevadí. Můžete to tady ořezat, ale takhle to vypadá, jo. Takže jako super to je, jakože si takhle můžete ořezat i tu tušku, že to. No a je to odstín tady není, což. Není to tu napsaný, ale určitě někde, mají tady jiný barvy třeba, ale určitě jak někde uvidíte tady tu tušku, určitě s ní zakupte, protože to je úplně super tuška. A jako ta pigmentace není špatná na to, že jsou to Vietnamci s proměnutím, ale jako když tady mám třeba tušku, která prostě není od Vietnamců. Jo, to je fakt nic moc, ale nedají se s ní udělat takhle waterline a já jako waterline, no, budu teda asi si ji zítra vemu do školy, ale nevím, takže tak, ale vidíte, že vypadá fakt pěkně a já si myslím, že mi to docela jako suší, nebo já mám takový pocit, že mi to suší, jo. A kdyby mi to nesušilo, tak mi to určitě napište do komentářů. A to bylo teda menší recenze, ale musím jako říct, že je super, no možná bych jako dala, měli jenom takhle dvou barvy. Ale kdyby měli třeba celou tu černou, tak si určitě budu celou černou, jinak jako super věc toto. A to, takže tady to bylo celé video, doufám, že vás tady to video bavilo a určitě mi dejte like. A určitě bude speciál za 10 odběratel a chci pozdravit Elču Mařasu. Ale tak, takže fajn, se vám tady to kratší video líbilo. Já nemám čas, protože já jdu ve 5:45. Já vím, že mám jako docela čas, ale já to tady jako musím ve 5:45 jdu na tancování, takže jako já nestíhám, ale jenom jsem vám chtěla ukázat, jaká je to super. A možná zítra vyjdou nákupy a novinky. Takže se můžete těšit, jako nevím toho zrovna nejvíc. Ale myslím, že jako stačí. A vidíte teda, jakože je fakt hezká. To dám teda takhle. To může dělat jinak.
Takže doufám, že se vám počkat. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo a u dalšího videa. Ahoj!